Krásný dobrý den, vítejte u další epizody Smitio Talk. Dneska se společně podíváme na to, jak funguje IT v Raiffeisen Bank. Se mnou je tu Petr Štengl, Head of IT Corporate and IT Technologies. Petře, dobrý den, díky, že jste přišel. Ahoj, dobrý den. A vedle něj Honza Vodička, Head of IT Test Environments and Test Automation. Honzo, nápodobně díky, že jste tady. Dobrý den. Já se musím smát, protože my jsme si tak jako v přípravě řekli, že to uděláme bez nějakých klišé a korporátních bullshitů. A už jenom v tom, jak jsem vás představovala, tak jsem se tady musela začíst, jak vlastně ty vaše role pojmenovat. Můžeme vlastně lidsky, teda bez toho korporátního klišé, Petře, vysvětlit, co v Raifce vlastně děláte? My jsme se trochu přeorganizovali, takže od 1.3. jsem zodpovědný za vývoj pro korporátní biznis a zároveň jsem si nechal to, co jsem měl předtím, infrastrukturu a moderní technologie, to znamená cloudy a DevSecOps. Do té doby jsem měl na starosti IT provoz, to znamená to, aby naši klienti dostávali kvalitní, rychlou službu a hlavně dostupnou 24/7. Super, díky moc. Na ty vaše týmy a vlastně kompetence a zodpovědnosti se potom podíváme dál, ale Honzo, když byste takhle hezky po Petrovém vzoru vysvětlil, co děláte vy? Já vedu automatizační tým, který centrálně zajišťuje vlastně tu kompetenci automatizovat testy pro všechny vývojové týmy. Kromě toho se zabýváme i zátěžovými testy softwaru a koordinací řízením testovacích prostředí. Když se podíváme na ten kontext toho, jak vás vlastně do té struktury zařadit. Petře, můžeme si krátce jakoby říct, jak to IT u vás vypadá, kolik máte lidí a jaký týmy? Já to vemu ponovu, protože jsme se přesunuli víc, aby jsme byli opravdu blízko biznesu a někdo tomu nazývá agilní přístup. My to bereme tak, aby opravdu jsme byli v jedných týmech, to znamená, IT máme svého šéfa, který je členem představenstva a toho nejvyššího vedení a pod ním jsou už vlastně jednotliví tribe lídři. Takže je tribe Corporate and Technology, ten mám na starosti já. Potom Digital, kde jsou všechny digitální kanály, internetové mobilní bankovnictví. Potom druhý biznisový tribe je Retail, všechny retailové produkty, spotřebitelské úvěry a tak dále. Potom je tribe biznisový investment, investice, naše nová mobilní aplikace a investování. A potom je tribe Core IT, kde jsou všechny vlastně coreové IT funkcionality, tam jsou jednotlivé platformy. Od core bankingu, integrační platformy, document management a další platformy, které jsou nezbytné pro fungování IT. A samozřejmě vedle ještě potom jsou governance, respektive enterprise architektura, protože tak, jak jsme se rozdělili víc podle biznisu, tak potřebujeme minimálně v té architektuře a v nějakém jako řízení, aby jsme měli jednotný přístup, aby ty samostatné firmy, jak my nazýváme, ty jednotlivé triby ve firmě, měly nějakou společnou metodiku. A i přesto, že byli velmi nezávislí, tak přece jenom furt jsme v jedné společnosti a potřebujeme jít nějakým jako jedním směrem. Honzo, testing jako takovej, nebo ta automatizace tam v žádném tribu nezazněla, tak vy stojíte taky bokem, nebo jak to zasadit? Testing prochází od, řekněme, roku 2019 třeba postupnou transformací z původně centrálního testingu, kdy vlastně jedno oddělení obsluhovalo všechny změny v bance. Už kompetence testování a testeři jsou jako distribuovaní vlastně do jednotlivých tribů. Snažím se o zavedení prvků, chceme se vyhnout buzzwordům, ale použiju ho shift left. Netestujeme až úplně na konci, kde je software hotový, ale děláme to právě pomocí automatizace testů, technického testování na úrovni volání služeb. Začínáme mnohem dříve, už třeba ve fázích vývoje. Ten můj tým v tuhle chvíli je vedený právě v té unitě governance. Snažíme se, tak jak už Petr zmínil, o nějaký jako centrální přístup, aby se jednotlivé triby nemuseli hledat, nemuseli si zavádět vlastní nástroje, vlastní technologie, ale centrálně jim to vlastně jako poskytujeme, včetně školení, včetně vlastně pak i supportu při řešení problémů. Takže mým cílem je, aby jednotlivé triby a jejich testeři dokázali samostatně využívat automatizaci testů s tím, že já jim k tomu dávám ten coaching a ten engineering.
Já si tady dovolím jenom udělat pro posluchače vsuvku, protože na téma Shift Left jsme ve Smeetiu nedávno, už je to teda pár měsíců, ale měli zajímavou best practices diskuzi, takže koho to zajímá tohle téma, tak na našem YouTube kanále najdete vlastně celou diskuzi, která byla na tohle téma zajímavá a vidím, že je super, že to vlastně adaptujete i v Rajvce v rámci těch transformací. Když se podíváme ještě zpátky, Petře, na to IT jako takový, kolik vás vlastně v tom českém IT je celkem? Tak je nás zhruba 380, to znamená už taková jako pěkná IT firma. To bankovnictví, ale spousta dalších sektorů se prostě hodně posouvá k té digitalizaci k IT. To vlastně, co říkal Honza, Shift Left, a učíme se nové jako kompetence, ale interně. Hodně investujeme do interních lidí a posilování interního know-how, takže postupem času narůstáme. Vlastně jsme se jako docela zvětšili tím, jak jsme akvírovali ať už naší stavební spořitelnu Equabanku nebo ING. To číslo teď je zhruba 380 plus nějakých 150 externistů, kteří jsou takový trvalejší a samozřejmě potom na projekty už standardní, buď externisty nebo nějaké jako dodávky našich partnerů. Nicméně Rajvka jako taková je obrovský korporát a předpokládám, že ty IT týmy jsou po celém světě. Honzo, spolupracujete i s nějakou jakoby zahraniční pobočkou, vývojovým centrem, nebo jak tam probíhá i třeba koordinace s vaší matkou? Ta spolupráce probíhá na úrovni celé banky. Pokud budu mluvit za testing, tak naše matka RBI utváří velmi silnou a aktivní komunitu praxe testerskou. Účastníme se tam vlastně všechny země, kde Rajvka působí. Nejsilnější vazby máme vlastně na kolegy na Slovensku, v Tatrabance. Jdou podobnou cestou v technologiích, v nějaký strategii, jako co se týče testovacích nástrojů například, v čem nám vlastně jako kolegové z Vídně, z RBI, na úrovni testingu pomáhají, tak oni fungují do jisté míry jako labové prostředí, kde vlastně sbírají ty nejdoporučovanější nástroje, inovace, co na trhu jsou, investují do toho nemalou kapacitu, aby vlastně jako prošlapali cestu, aby třeba to splňoval bezpečnostní požadavky a pak nám to nabízí směrem právě do těch jako jednotlivých zemí, aby jsme to používali. Petře, chcete doplnit? Je to asi 16 zemí v rámci Raiffeisen Bank International a ty země mají do značné míry autonomii, kdy máme v řadě případů doporučení. Ta jedna výjimka je bezpečnost, kde téměř veškeré vlastně postupy, policies, ale i technologie v rámci bezpečnosti jsou diktovaný nebo prostě nařizovaný v rámci RBI celé skupiny. Ten důvod je prostě takový, aby vyrovnanost bezpečnostní úrovně všech těch network bank byla prostě plus minus podobná, protože tam samozřejmě to pravidlo řetězec tak silný, jak je nejslabší jeho článek, platí dvojnásob. V řadě případů je to taková jako velmi kooperativní spolupráce. Řada našich diskuzí je v angličtině, používáme ji na denní bázi a řada mých jako kolegů je opravdu jako denně v kontaktu s nějakýma mezinárodníma týmama. Honzo, my než jsme začali natáčet a Petr měl nějaký problémy s kamerou, tak jsme si vlastně říkali, jak je skvělý, že to vaše IT jako takový je rozprostřený v podstatě v pár patrech a že nemusíte ani jezdit výtahem nikde, že stačí se běhnout po schodech a že je to vlastně skvělý, že jste velmi jako reaktivní. Ten dnešní způsob, jak vlastně chodíme do práce nebo jak spolupracujeme, tak se hodně utvářel během pandemie. V důsledku toho se nám otevřela možnost uspořit nějaké náklady na prostory, takže se zmenšil počet míst k sezení, což může být bráno i třeba jako nevýhoda pro některý ajťáky, že hele, vlastně střídám se s někým o stejný stůl, musíme se domluvat, kdy přijdeme do práce, ale já osobně, já vidím to i v mém týmu, tak jsme se s tímhle naučili velmi dobře fungovat. Máme dny, kdy vyloženě máme jako týmový den, nemáme očekávání v ten den, že budeme prostě nerušený sedět a jako se sluchátkama na uších něco jako soustředěně tvořit, ale spíš ten den využíváme, aby jsme si právě oběhali kolegy, se kterými musíme jako řešit složitější věci v zasedačce osobně u stolu a naopak potom, když právě jako všechno je jasný a vlastně zbývá to už jenom udělat, tak pro zase člověk jako využije tu flexibilitu, kdy můžeme fungovat remote, neřeknu jako z domova, ale v podstatě odkudkoliv. Vy teďka vlastně procházíte takovou jako velkou transformací, jako všechny firmy, které chtějí zůstat konkurenceschopný, tak i Rajvka vlastně se přibližuje IT vývoj biznesu. Kde teďka v té transformaci si stojíte, co už máte za sebou a co ještě musíte zdolat? My jsme začali už někdy jako dávno, 5 let zpátky,
co se nazývalo agilní transformace, a my k tomu přistupujeme asi jako nestandardně v rámci toho bankovního trhu, kde řada ostatních bank prostě ze dne na den se přeorganizovala. My na to jdeme jako opravdu postupně a měníme ty týmy do té agilní struktury nebo prostě do toho, kde to opravdu je propojený end-to-end od biznisu až přes vývoj, analýzu až po provoz, tak je měníme postupně. Teď právě k tomu 1.3. jsme řekli, že uděláme nějaký jako trochu větší balík, protože to prostě dává smysl. A my jsme si to ověřili. Jeden příklad, když jsme kupovali Equabanku, tak jsme ji mimo jiné kupovali kvůli tomu, že byli jako velmi dobří ve spotřebitelských úvěrech. A tam jsme ty týmy propojili úplně, že byl opravdu biznis, ale včetně risků, který dělají všechny ty jako rizikové modely až po provoz. A najednou jsme během pár měsíců se stali lídry v těch spotřebitelských úvěrech, kde ta drivka byla zanedbatelná. Equa měla, dejme tomu, 10%, my teď máme 15-16% trhu a rosteme. A bylo to hodně tím, že opravdu se ty týmy začaly propojovat v jeden. A míněno biznisový i IT sedí spolu a všechno to funguje. Takže tenhle vlastně model jsme nechali zhruba rok a půl takhle fungovat a byl jsem jako velmi nadšený z toho, že najednou ty kluci z provozu, který jsou někde prostě tady u nás na 10. patře, ale vlastně oni nějak v tom biznisu nebyl moc zájem. Najednou člen představenstva pro retail jim dával odměny a jako vysoké odměny za to, že jsou součástí toho úspěchu. A teď jdeme i ten model, celý retail, celý jako investiční tribe, celý korporát, protože nám to prostě dává smysl a hlavně to jako biznisově funguje. Naopak zase biznisoví lidi víc vnímají ty provozní potřeby, takže nám vlastně se tam jako dramaticky zvýšila stabilita systému. Najednou ty biznisové týmy jsou ochotnější investovat peníze, které mají, do toho, že ta stabilita prostě pro klienty je taky klíčová. Když mluvíme o té transformaci a tomu přiblížení k biznisu, tak vlastně, Honzo, vy už jste ten shift left vlastně naťuknul, který je jako nevyhnutelný vlastně důsledek tady tomu přibližování. Kdybychom měli jako vypíchnout, co byly jako největší výzvy, které vlastně jste v rámci toho shiftu museli překonat. Za ty roky, co jsme měli jako centrální testing a ten testing jako v závěru toho vývojového cyklu, natolik procesně vyladěnej a natolik jsme měli jako dobré pokrytí těmi testy, že největší výzva je pomyslně zmenšit vlastně tu protestovanost na konci a vsadit na to technické testování na začátku a získat důvěru, že ta kvalita na konci bude stejná. Je to hodně i o komunikaci, správným způsobem to vysvětlit product ownerům, lidem z obchodních útvarů. My jsme poměrně daleko v automatizaci frontendových testů regresních, které probíhají úplně na konci vývojového cyklu a vlastně ověřují, že nový vývoj nerozbil nic z toho, co už fungovalo, zjednodušeně. A tam máme poměrně vysoké pokrytí. A teď se snažíme právě pomocí jako technických testů a testů na nižších testovacích prostředích prověřovat tu kvalitu a tam je pro nás ta výzva vlastně opustit ten starý svět, opustit to, co vidím, na co si můžu sáhnout, co je vlastně finální a jít někam do začátku, kde třeba ani netestuji na kvalitních datech, ani mám tam třeba simulovaná data, mokovanou integraci, takže tohle je pro nás velká výzva. Tady trošku tuším, že se podělíte i o nějaký faily, o nějaký fuck up, který se tady s tou výzvou stal. Můžete říct nějaký i konkrétní věci třeba, kde jste si museli nabít nos, abyste zjistili, že tudy cesta nevede? Nabili jsme si nos. V tom světě automatizace je těžký zjistit, kdy vlastně ještě hledám jako nějaké řešení a kdy vlastně jsem ještě v tom, jak jsem zmínil, v takovém tom labovém prostředí, že vlastně, že to ladím a poznat, kdy už je to strategický nástroj pro dodání nových změn do produkce. A ten konkrétní fail, co se nám třeba stal, co si vybavuju, tak bylo, že jsme těsně před spuštěním automatizovaných testů vlastně zjistili, že tam asi máme nějakou chybku, snažili jsme se to rychle opravit a vlastně celý nám to prostě spadlo, takže to vedlo vlastně k tomu, že v dnešní době už používáme sandboxový prostředí, na kterém si to celý ladíme, verzujeme, používáme vlastně Git jako nástroj pro vývoj testů a i našich frameworků, takže vlastně máme to mnohem víc pod kontrolou, protože v tuhle chvíli už na tom vlastně ta banka závisí.
Mně nedá, Petře, abych se nedotkla těch akvizic. Vy jste několikrát zmínil akvizici v tom pozitivním slova smyslu, že vám to vlastně přineslo něco nového, někam vás to posunulo. Na druhou stranu já se musím přiznat, že zvenku to působí trošku chaoticky. Rajvka jako za poslední dobu těch akvizic, těch změn jako prošla spoustu. A myslím si, že i na IT musel být jako obrovský tlak, jak to celý spojit, různý technologický steky a vlastně přístupy k vývoji. To je jako moc hezký téma, musím říct. Tak já to promyslím, aby to bylo kratší. To byla jako obrovská zkušenost a musím říct, že jako za ní děkuju. Já to vemu od těch jako poslední 3, protože ona každá byla i jako biznisově jiná. Ta první byla ANG, retailové portfolio, kde ANG končilo s retailovým portfoliem a to bylo recontracting. To znamená, my jsme vlastně, když se to domlouvalo, my jsme byli jediná banka, která řekla, že půjde do toho rizika, že za 8 týdnů vlastně předělá smlouvy všem klientům ANG. A oni mohli jít kamkoliv, ale my jsme byli jako preferovaný partner, takže my jsme za 8 týdnů museli naprogramovat onboardingový proces, kde byly 3 cesty, byla tam digitální, byl tam přes pobočky a byl tam jako kurýr a teď jsme prostě jako laborovali, jak jednotlivé věkové kategorie jdou těma, jak máme propustné prostě tyhle 3 jako kanály. Takže z pohledu IT to bylo extrémně rychle vymyslet řešení a za 8 týdnů úplně nový řešení dát do banky. A s obrovskou škálovatelností. Taky jsme se tam poučili, 2krát nám spadlo dokument management systém, protože to bylo jako velmi náročný na dokumentovej, takže jsme ho rychle škálovali. Druhá potom akvizice byla naše stavební spořitelna, kde jsme outsourcovali vlastně kompletně IT. To znamená, my jsme vlastně kompletně jako převzali jsme lidi a provozujeme to pro ně. Ta stavební spořitelna, nutno říct, z pohledu jako provozu IT, ale i vývoje, byla opravdu jako na pomezí, tak jako 99, rok 2000, velmi starý technologie, velmi starý jako přístupy, minimum automatizace, řada těch jako komponent IT byla bez podpory, zastarala, takže tam jsme to museli hodně modernizovat, navíc tam byly nějaké jako security problém, takže tam jsme vlastně na tom opravdu jako 2 roky pracovali ty naše týmy, aby jsme dali do cajku stavební spořitelnu a postupně se vlastně stavební spořitelna Raiffeisen banky stala největší stavební spořitelnou na českém trhu. A ta poslední akvizice Equabanka, zhruba 500 000 klientů, jsme migrovali datově. To znamená, my jsme se rozhodli, že vezmeme data a přemigrujeme do našich systémů a běžel 1,5 roku trvající projekt, kde jsme to mapovali v IT provozu infrastruktuře, jsme škálovali všechno, počítali jsme, kolik klientů v to pondělí, kdy si všichni jako kouknou na své účty, jestli jsou přemigrovaní, aby se tam vešli. Takže to bylo opravdu 1,5 roku práce, velmi intenzivní. Kluci na testingu udělali fantastickou práci, protože to museli všechno otestovat, ať už zátěžově, tak i ty migrace. Takže tam jsme se naučili vlastně, jak dělat takové obrovské projekty a vlastně jsme si řekli, že tu část cashflowní, opravdu ty spotřebitelské úvěry, bude výjimka a šli jsme do toho rizika, že jsme vzali ty aplikace tak, jak byly v Equabance, trochu jsme jako zadaptovali na tu infrastrukturu a ty aplikace, které máme v Rajvce, aby jsme neměli větší náklady a že tam postavíme celý ten agilní tým a agilní přístup. Takže to poučení z té Equabanky bylo, že opravdu jako zvládneme extrémní migraci datovou a vlastně obrovský zátěž v pondělí ráno a vlastně musím zaklepat, všechno jako fungovalo. Takže myslím si, že jako celosvětově jsme jako unikátní v tom, že jsme zvládli 3 paralelně běžící akvizice, kde opravdu celosvětové analytické společnosti říkají, 60% těch akvizic prostě sfailuje. A obrovsky jsme se na tom naučili. Takže já, když jsem začínal na začátku roku 2019, tak Rajvka měla 700 000 klientů, teď máme přes 2 miliony a samozřejmě klienti daleko víc používají digitální kanály, takže ten nárůst v těch digitálních kanálech, těch počtů transakcí jsou exponenciální, což samozřejmě jako na IT vytváří na všechny úrovně jako opravdu velký tlaky, aby jsme přešli hodně do proaktivního, aby jsme plánovali nebo předpovídali ty věci a připravovali se prostě na ty další klientské požadavky a potřeby. Honzo, Petr zmínil, že vlastně testing na spoustě těch akvizicí a na úspěchu těch akvizicí měl lvý podíl.
Jak jste to vlastně z pohledu testingu vnímali? Z pohledu mojeho týmu to vždycky představovalo výzvu, na kterou jsme se vlastně těšili. Já si pamatuju, a možná to sem nepatří, ale vždycky, když máme kupovat nějakou banku, tak je to tajný. A v jednu chvíli se vždycky objeví kolega, který říká, tak a už jsem slyšel, že bude další banka. A vlastně je to vždycky silný moment nebo impuls do toho týmu, že vlastně začneme přemýšlet, co jsme dělali naposledy, kde jsme brali data, jakým způsobem je pravděpodobný, že vlastně tato migrace bude jako podobná té předchozí. A tak, jak zmínil Petr, že jsme se na tom jako naučili, tak nám pomohlo, že vlastně je to poměrně jako často. Takže my už jsme vlastně jako dobře sehraní. Petr zmiňoval zátěžové testování, tam vlastně je jako potřeba velká souhra a i vlastně důvěra mezi tím performance testerem, který sedí u mě v týmu, kolegy, administrátory, kteří se starají vlastně jako ať už o infrastrukturu nebo i ty aplikace a vývojáře, protože laikovi může připadat, že ve chvíli, kdy ta banka roste, tak vlastně stačí jenom přikoupit nějaký servery, ale ono to tak vůbec není. Ve chvíli, kdy jsme jako vyhodnocovali třeba Equabanku, tak my jsme mnohem více šli do optimalizace právě jako těch řešení, než do jenom tupýho nakupování hardwareu. Takže jako tohle mě hrozně baví. Petře? Já dám ještě jednu takovou jako perličku a řekl bych jako sílu toho týmu. Jo. Naši jako kolegové z HRBI a jako i analytické společnosti, které koukali, tak říkali, abyste zvládli tu Equabanku, tak musíte vyškálovat ty aplikace a infrastrukturu na 10násobný load. A my jsme říkali, hele, to bude stát hrozně peněz. Jo. Navíc to je prostě šílený. Tak vlastně jsme šli do interního rizika, že jsme to udělali na 4násobný, dali jsme tam nějaký omezovače a ten tým opravdu jako prokázal velkou odvahu a předpovídatelnost, nebo prostě, že rozumíme, že tomu jako rozumí a rozumíme při té migraci i v to pondělí a v úterý, když se všichni klienty Raiffeisen banky, Equabanky najednou koukli na své účty, tak jsme se dotkli té hranice, ale nikdo nebyl omezen. Ono to vlastně jako hodně charakterizovalo i ten tým, který tady je, že má odvahu a nebojí se jít do jako složitějších rozhodnutí, což ale je daný tou jako vzájemnou důvěrou. Ta důvěra vlastně napříč pak těma IT jako kompetencema je klíčová, aby prostě takhle silný jako rozhodnutí a složitý se dali udělat. Jo, kde my jsme třeba šli v rozporu s tím, co nám říká matka a taky analytický konzultační společnosti, že nám to prostě připadalo, že to bude zbytečně jako předimenzovaný a vyhodíme spoustu času a peněz. Mně napadá spoustu otázek a spoustu témat, který jako s tím rozšířili, ale vzhledem k času se dovolím teda věnovat tomu, co mnou rezonovalo, a to je, že jste se vlastně poučili z těch jednotlivých akvizic, z těch failů během transformací. Jak vlastně probíhá u vás ten knowledge sharing interně? Dílíte si nějaký fuck-upy, nějaký jako retrospektivy skrz různý týmy? V té mojí oblasti to funguje přirozeně. Pomáhá nám, jak i zmiňoval i Petr, ta cesta vlastně do těch tribů, kdy vlastně jako máme nějaký jednotící prvky infrastruktury, jednotící frameworky, se kterými pracujeme a jeden tribe většinou jako ví, co fungovalo třeba v tom druhém, že už to někdo řešil. Konkrétně třeba na úrovni testingu, tak máme testing komunitu kolem 100 lidí, často je to přes 100 lidí a tam zaznívají tyhle věci, best practices a pak už se spojí nabídka, poptávka, vlastně ti, co zrovna to potřebují řešit. Petře, co se týká vlastně těch probíhajících transformací, a není to jenom, dejme tomu, ta agilní ongoing transformace, ale i spoustu technologických, jako třeba cloudifikace, jak vlastně funguje komunikace, protože základ většinou je jako nakoupit si proto ty lidi interně. U těch akvizic byl každý jako v jiném jako režimu. Já jsem za provoz ještě dodělával Equabanku a kluci z vývoje už řešili další věci, takže jsme byli jako dosynchronizovaní a říkali jsme si, budeme si muset sednout a jako změnit teď ten jako náš přístup a dát opravdu jako silný signál i do firmy, že jsme jako jednotní. Takže my teď vlastně jako manažerská komunita, anebo teď vemu B1, my sedíme každý týden 2krát, každý měsíc máme výjezd, aby jsme se synchronizovali. V rámci manažerské komunity máme v pondělí vždycky od 10 do 11 máme IT Weekly, kde probíráme ty aktuální témata a zároveň u té transformace máme
jednou za měsíc nějakou snídani, kde to probíráme opravdu jako se všema lidma. A tak, aby opravdu se daleko víc propojovali, ať už ty manažerské úrovně, anebo pak přes komunity, ty technické úrovně. Teď před chvílí přiběh, kde jsem byl na představenstvu, kde kolega z toho coreového IT představoval strategii core bankingu. Byl to člověk hands-on, který byl na představenstvu a celý IT management tam byl. Bylo to jako velmi, velmi pozitivně představenstvem braný, že IT vlastně najednou začalo fungovat jako extrémně jednotně. On za mě asi doplní. Na úrovni vedení banky jsme se rozhodli stát se digitálními lídry, to je buzzword. Co konkrétně to znamená, je, že jsme si vlastně udělali takový cvičení, takové vysvědčení, jak na tom vlastně jako celá banka jsme s našimi digitálními dovednostmi. Vyšlo nám nějaké skóre a teď máme vlastně ambici to skóre zlepšovat nejenom na úrovni IT, ale na úrovni vlastně jako všech zaměstnanců banky. Spolupracujeme s platformami výukovými, kde si můžeme dělat vlastně svoje domácí cvičení, jak lépe fungovat s AI, jak využívat Microsoft Copilota. Řekněme, je nějaký jako plán, že loni jsme začali, letos pokračujeme a má to velmi dobrou odezvu. Díky, krásně jste mi nahrál na oslí můstek toho digitálního lídra. Máte to prostě jako claim. Petře, kromě tady těch rozšíření interních digitálních dovedností je ale zatím spoustu jako modernizace technologií. Pojďme se krátce podívat teda, co jste v rámci toho, abyste ten digitální lídr byl, už udělali. My to máme vlastně rozpadlý do jako víc kategorií. To, co zmiňoval Honza, ten digitální lídr je, že se jako těžko můžeme být pro zákazníky digitální lídr, když budeme mít jako digitálně negramotný naše zaměstnance. Takže to je ta základní úroveň. Potom je to v té technologické úrovni, jsou to opravdu moderní technologie. Ať už AI, my máme opravdu jako dedikovaný tým, který je přímo řízený pod generálním ředitelem, má hezký rozpočet na to, aby tlačil AI adopci a už ho máme vlastně roka čtvrt. Cloudifikace. My jsme vlastně do cloudifikace díky těm akvizicím nastoupili někdy před 2 lety trochu jako později. A trochu jako natlak matky, kde nám říkala, hele, vy máte jako hrozně málo zcloudifikováno, ale vlastně se to úplně jako otočilo za poslední rok, kde biznis chce jít do cloudifikace, využívat všechny ty moderní metody, protože chtějí svoji autonomii a vidí, že transparentnost nákladu je tam prostě jako super a 1:1. Takže to je ta část cloudifikace, ale zároveň říkáme, my nepůjdeme úplně ze všem do cloudu, takže to, co zůstane, tak je potom DevSecOps, automatizujeme vlastně, co se dá, jdeme na kontejnery a myslím si, že se nám to jako daří. A ta úroveň potom na tou technickou je ta biznisová, jsou to dostupnost, to znamená dělat všechno pro to, aby jsme měli minimálně odstávek kvůli nějakým jako releaseům a nasazováním nebo nějakým technickým nutným odstávkám. Maximální stabilita, to znamená, aby systémy opravdu jako fungovaly. A pak jsou to samozřejmě zákaznické zkušenosti, měření různýma metrikama. Jedna z těch klíčových metrik jsou potom, jak naše aplikace jsou hodnocené na Apple nebo na Google Storech, kde chceme být opravdu 1, maximálně jako 2 v některých segmentech. Od spoda se snažíme až po business zákazníkovi, aby opravdu měl pocit, že je obsluhován opravdu jako digitálním lídrem na bankovním trhu. Aby se vám tohle dařilo, tak na to potřebujete kvalitní lidi a potřebujete na to vlastně mít celkově ten mindset a tu kulturu nastavenou. A ne vždycky Rajvka byla vnímaná jako digitální lídr a ne vždycky byla v IT komunitě úplně jako pozitivně braná. Honzo, položím to vám, protože vy jste v Rajvce díl. Co děláte konkrétně v posledních letech proto, aby se vám dařilo líp ty perfektní lidi oslovovat a vlastně ty, který už máte, podporovat v tom, aby u vás byli spokojení? Ten lidský kapitál je pro nás velmi důležitý. Jedno období nás velmi trápila délka onboardingu, kdy vlastně zejména externí vývojář nebo externí tester, když nastupoval, tak vlastně ta doba, než mohl začít vlastně jako plnohodnotně pracovat, tak jednak se nám vlastně jako ta
práce prodražovala. Druhá to fungovalo i jako demotivace pro toho experta, že vlastně už chtěl pracovat a prostě trvalo to opravdu dlouho. Takže tady jsme udělali velký pokrok. Oni jsme začali soustředit na zjednodušení práce pro vývojáře, že vývojář často musel úplně jako oklikou vlastně přistupovat na různé věci, aby se tam dostal. Tam teď dochází taky k velkému zjednodušení a zlepšení. Ale abych odpověděl na váš dotaz, jak vlastně jako přistupujeme k tomu, aby jsme získali ty experty, tak já se trochu vrátím jako i k mému začátku. Já jsem do Rajvky přišel v době, kdy jsem vlastně potřeboval dělat diplomovou práci. A to byla ještě doba, kdy nebylo úplně běžný člověka pustit do firmy a ještě vlastně vyjít ven s něčím. Mě to tehdy Rajvka umožnila. Já tohle podporuji v týmu, že vlastně každý rok si beru 2 až 3 stážisty, který vlastně s tím týmem jsou a velmi se mi to osvědčilo. Máme spolupráci s vysokými školami. To, co třeba já v mý běžné agendě nestíhám, třeba zejména teď využívání AI, všechny možnosti pro využívání AI v automatizaci testů, tak už to má kolegyně jako téma svý diplomové práce. Takže jako touhle cestou a práce s těmi studenty mě to baví. Petře, v rámci i třeba toho, jak jste procházeli těma akvizicema, tak jste vlastně i někdy třeba onboardovali noví lidi z jiných bank, který už byli nějakým způsobem jako nějak nastavený v nějaké kultuře. Teď je ta retrospektiva se třeba i vyhodnotit. Měříte si nějakým způsobem jako spokojenost lidí? Měříme si spokojenost lidí, máme na to tady nástroj, který se jmenuje Promluv na kvartální bázi, ale já zkusím spíš jako praktický. Vemu tu stavební spořitelnu, která byla 100% onboardovaná za lockdownu nebo těsně po lockdownu v covidu, takže 90% všeho bylo přes Teamsy, jako velmi složitý motivovat lidi přes Teamsy, ale většina zůstala a ty klíčoví kolegové pracují tady dál. Kde jsme měli jako výraznou rezervu, bylo v Equabance, kde opravdu ten střed kultur byl ještě jako relativně velký. Ta Equabanka byla jako hodně jako technologicky startupově orientovaná a na začátku vlastně jsme měli trochu nevýhodu, že majitel tehdejší Equabanky řekl půl roku dopředu, že bude prodaná, ale vlastně my jsme s nima nemohli komunikovat s těma lidma, takže naši kolegové z Equabanky půl roku vlastně žili v tom jako nejistém období a nutno říct, že i přesto, že jsme se jako snažili, zase ještě nějaká část byla přes Teamsy, tak tam třeba hodně jako z vývoje, já nevím, půlka lidí z vývoje třeba odešla. Jo, některý lidi i z provozu, který já jsem pak měl na starosti, tam určitě jako jsme mohli udělat víc pro to provázání. Ale co teď jako vidím a co je v Rajvce unikátní, je jako hodně přátelský a podporující prostředí. Docela dost těch kolegů z Equabanky, který trochu tomu jako načichli, byli tady třeba chvilku, protože já nevím, třeba rok byly ty týmy spojený, se vlastně začínají jako postupně někteří vracet zase do Rajvky, takže máme tady už jenom já v týmu 3 kolegy, který jsem předtím měl v Equabance a vrátili se a vlastně zjistili, že to přátelsky podporující prostředí v bance, která roste a má prostředky na to investovat do moderních technologií, je vlastně jako fajn. Opravdu se snažíme investovat i do konferencí, jak pro naše lidi, tak aby i naše lidi vystupovali na konferencích, protože je to i pro ně jako zajímavý, že mají něco, s čím můžou vystoupit a odprezentovat se. I ta spolupráce s vysokýma nebo středníma školama, velmi do toho se snažíme investovat, protože to je budoucnost toho relativně jako napjatého IT pracovního trhu. My chceme opravdu investovat do toho, se vychovat a vypěstovat a pomoct našim lidem nebo prostě ty, kdo je třeba z vysoké školy, přijdou jim vyrůst. Mně se tady hrozně líbí vaše ochota vlastně sdílet i ty fuck-upy a i ty úspěchy a to, co jste se naučili. Takže posluchači, pokud vás to zaujalo, my připravujeme spoustu i knowledge sharingových témat na třeba cloudifikaci úspěšně, kterou má Rajvka za sebou. Takže určitě nás sledujte dál. Dostáváme se do závěru, protože koukám, že trošku přetahujeme. Honzo, nedá mě ještě se nezeptat na flexibilitu. Bez nějakých jako zbytečných keců. Jo? Dneska každý inzerát skoro obsahuje flexibilní pracovní doba, flexibilita. Já jsem slyšela, že u vás v Rajvce flexibilita opravdu znamená to v tom pravém slova smyslu. Můžete nějakým způsobem za sebe teda říct, jak to v praxi vypadá? V praxi to není zdaleka tak jednoduchý, jak se to může zdát. Flexibilita není úplně zadarmo. Vyžaduje i vlastně dobrou komunikaci, srozumitelný leadership
Ta doba, kdy se jako výkon zaměstnanců dal poměřit tím, jako kolik pracovali v docházkovém systému, je dávno pryč. Já osobně v týmu víc kladu důraz na nějaký jako týmový bezpečí, aby prostě nebyl mezi lidma strach říct, hele, s tímhle si nevím rady, na tohle jsme zapomněli, nemám jasno v prioritách, prostě jako nebát se zvednout ruku a zastavovat. Častěji se musíme vlastně slaďovat, protože máme kolegy, kteří jsou třeba i geograficky vzdálenější a tohle nám dává velikou flexibilitu. Je vlastně i potřeba komunikovat do toho týmu, že jsou důležitý i ty týmový dny, protože ve chvíli, kdyby jsme byli jenom jako full remote, tak se vlastně třeba zejména jako v těch inovacích daleko nedojde. Ve full remote režimu se mi spíš osvědčilo, jako že dokážeme spolehlivě dodávat, ale ve chvíli, kdy se musíme jako sami nad sebou zamýšlet a nad způsobem, jak pracujeme, tak vlastně to vzdáleně je dost obtížně. Petře? Já jenom tady podtrhnu tu důvěru, co jsme se už bavili, že to je tam opravdu klíčová. A mám kolegy, který kvůli nějaký životní situaci jsem třeba měsíc, 2 neviděl. Pracovali prostě čistě remotně nebo neviděl fyzicky. A ten režim je takový, že doporučujem třeba 2 dny v týdnu, co bychom rádi aspoň jednou za 14 dní, aby ten tým se sešel celý. Ale opravdu jakoby ta pracovní flexibilita je jako velká, jsme v tom hodně otevřený, ale je to právě na základě té důvěry. A to, že se potřebujeme vidět, je jenom, aby jsme furt byli jeden tým. Poslední otázka, Petře, na vás. Letos, rok 2025, co je před váma za jako hlavní takový milníky, na co máte fokus? Tak ten fokus, co se týká biznisu, tak je růst samozřejmě. Takže máme cíl zase zvětšit naše klientskou bázi o 250 000 klientů. To jsme řádově největší v akvizicích na českém bankovním trhu. Co se týká technologií a to, aby jsme opravdu se stali tím jedním týmem, business, IT, vývoj, provoz, všichni dohromady, tak jako to máme odpilotovaný třeba na těch jako cashflownech, jak jsem zmiňoval. A co se týká technologií, tak je to velká akcelerace, opět cloudifikace, DevSecOpsu, včetně shift left testování a AI, aby jsme ho zadaptovali. Tady jdeme postupnými jako krůčky, ale každý vlastně na všech úrovních chceme, aby o tom přemýšlel, jak mu AI může jako pomoci. Takže je to takový tenhle rok, takový jako kontinuální se zlepšování a s důrazem na lidi, to je to digitální lídrovství a u nás v IT i s důrazem na to, že bychom opravdu chtěli dál se posunout ve spolupráci se školama, v náboru mladých šikovných lidí, protože jsem přesvědčen, že my máme co dát a dokážeme jim pomoct vyrůst. Spousta tady jako šikovných lidí je. Perfektní. Pánové, moc vám děkuju za rozhovor. Myslím, že si vás budu muset brzo pozvat znova, protože spoustu otázek mi ještě visí ve vzduchu, ale těším se zase příště naslyšenou. Děkuju. Těším se na hezký den.